První adventní neděli paní Ivana Zemanová slavnostně rozsvítila vánoční strom na Jiřském náměstí Pražského hradu. Za doprovodu hudby Hradní stráže tak odstartoval 22. ročník charitativní sbírky ve prospěch ohrožených dětí SOS Dětské vesničky. Slavnostní okamžik rozsvícení vánočního stromu doprovázela hudba Hradní stráže a také dětský pěvecký sbor Coro Piccolo. Jsem velice ráda, že se tady s vámi mohu přivítat, protože společně nejenom, že rozsvítíme vánoční stromek, ale zahájíme i sbírku pro děti z SOS. Ivana Zemanová poděkovala SOS vesničkám za jejich činnost a pak dala za zvoněním zvonečku pokyn k rozsvícení stromu. Sbírka byla slavnostně zahájena dnes a potrvá až do 6. ledna, takže zájemci mohou přijít a děti určitě, nebo SOS vesničky určitě budou vděčny za každou částku, byť i symbolickou. První dáma převzala záštitu nad sbírkou pro ohrožené děti už po 7. Dál se také intenzivně věnuje svým charitativním projektům. Podporujeme hlavně nemocné děti, myslím, že se nám docela daří podporovat děti v rámci programu Trasvojt a nadále podporujeme i hospice prostě potřebné. A právě jim bude věnována i polovina výtěžku z prezidentského plesu, který se koná 10. ledna. Druhá polovina pak pomůže dětem bez domova. Já bych vám popřála, abyste svátky strávili podle vlastního uvážení a abyste o nich mohli říkat, že byly pro vás hezké.